Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak čau, tady tady ke Michal, vítám vás u 166. dílu mojí nekonečné série a jak vidíte, tak máme úplně nádherný počasí, myslím, že je dokonce aj bouřka a co dnešní díl budeme dělat, tak už jste to možná poznali z názvu, tak založíme si další vedlejší základnu, nedávno jsme dostavili tamtu na těch planinách u té vesnice, já jsem od live streamu, který byl někde před 14 dny, celkem dost hrál za kamerou a no, celkem dost, vlastně včera jsem hrál za kamerou, tak jo, včera se pouštím stopky, dneska máme středu, 26. října, teďka je 9:30 dopoledne, skoro 9:45, je 9:38 a no, trošku mi tady to počasí připomíná to, co je venku, sice neprší, ale taky je docela tma, je zataženo a je mohla, takže nic moc příjemného a než jsem začal natáčet, tak tady bouchnul blesk poblíž a zapálil tam nahoře ten okraj toho listu. Tam zapálil ten krajní list, takže mi to začalo hořet, ale tím, že prší, jak se to naštěstí vyknul, vlastně odtedy, ale já se rovnal inventář. No jenom vidím, tady takhle prolítne blesk a já se, no, na mě hoří strom. Takže nebylo to příjemný, ale říkám, naštěstí to během asi 2 vteřin uhaslo, nic neschořelo, takže díky bohu, že prší, že nebydlím na poušti třeba. Tak, jinak říkám, malinko jsem hrál za kamerou a no, nejenom, že jsem si připravil věci do inventáře, to hnedka ukážu, ale stavěl jsem nedru cestu, to bylo teda to včerejší a postavil jsem si tam už teda nedr cestu, čili už tam mám nedr cestu a potom, když jsem se vrátil z nedru, tak jsem si ještě byl nejenom vyklidit inventář, ale zároveň zase nabrat nějaký bloky na to, takže vypadá to takhle, že tady mám nějaký dárkouk opracovaný, dárkouk neopracovaný, šedý sklo a tady ty cobblestone zítky. Z toho bych to chtěl postavit, tak jo. Čili a koukám, že ještě nemám truhlu, krafták ani postav. Tak to si ještě zajdu, co pořádně připravíme na to a hnedka půjdu ukázat, jak jsem stavil tu cestu. Tomhle druhé, jak vypadá. A bylo to malinko fail, protože jenom včera bylo to den před prázdninami, ale od dneška teda mám podzimní prázdniny, ale včera jsem ještě neměl, byl jsem docela unavený, takže jsem dělal takový, dalo by si říct fail. A ten fail vám hnedka ukážu. Je to v nedru a týká se to té cesty. Proč tady mám tohleto? Chest. Tady musím ještě načat jist, tak jo, tady. Dobré chesty, takhle, šup. Proč to v tom mám ještě třeba tady co dark book sleby? Tam ještě přesunu, počkejte ho. Sleby potřebovat nebudu, takže to se můžu klidně uklidit. Schody. A poty. Někde poty? Dark book poty, asi ne co. Tady jsou jenom schody. Čili dark book poty. Budu asi tady k normálním potům, co? Nevím, proč jsem to měl v tom daný. Co mě to zajímalo. A to už tam taky musí být pěkně dlouho. No, takže já se jenom podívám, jestli to ještě nahrává všechno, takže bendikem běží, zvuk to nahrává, bych byl nerad. Když se nahrál zvuk, tak jo. No. Konečně krásně, tady se dává přepalovat, o to streamuje tam toho mrtě. Pálí se ještě něco? Ale ještě se pálí, a dokonce tady, když se páte toho ještě mrtě, tady už teda není, to už je, jak se sem dostal tohleto. Lol, jak se to sem dostalo, no nic, tak kde to sem? Mě říkajte, že to vypadalo rozbila, to bylo nějaký bug, že se tam nějak probuklo záhadným způsobem, no nic, to je jedno. Tak, jdeme do toho nedru. Takže vyrážíme do nedru, jinak to jsem neříkal, tak
Tady vidíte, že to přebylo, označil jsem si to tady tou kobolstonovou zítkou. Nic lepšího mě nenapadlo, takže... No možná až to bude dostavit, tak to potom pochopíte proč. Proč jsem to takhle označil. Tady ty kobolstonové zítky bych možná budu mít dokonce i málo, ty 400 taky. To možná bude dokonce i málo, takže... No, uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, takže to už je ta cesta, jak uvidíte ten, já musím, že to je tady ta, jo, je to ona. Vidíte ten fail? Já byl, tak jsem byl navený, tak jsem to místo dva bloky široký, udělal tři. To jsem ale vůl, co? No, prostě byl jsem unavený, no, tyho, den před prázdněm a ty kráso, z pondělka na úterý jsem toho moc nenaspal, takže jsem byl prostě unavený, že mi tady u toho zavírali oči. Ale jsem to prostě hod místo toho, místo dvou bloků udělal tři a uvědomil jsem si to, až jsem stál střechu, jsem si říkal, ta střecha nějak nesedí. What? Já jsem to udělal tři. No, takže říkám malinko fej, ale nevím, jestli to budu předělávat, možná to tak. No, asi to předělám, že on přece nemůže pátá, tak to zase tak dlouhý není, tam už je portál, takže. Nevím. Jinak tady to, tak je to tam taky poblíž vesnice a. Je to místo, kde jsem tenkrát procházel tam vlastně posledním průzkum, když jsem počítal ten jeden stream, tak ten poslední průzkum, kdy to byly regulární díly, tak jsem to tam, tak jsem tam tudy šel a byl to ten průzkum v tom teďka o prázdninách v červenci, jak jsem ušel ten nejdelší průzkum, jak jsem ušel nějak přes 20 000 bloků dohromady, takže byly to dva díly, jeden má přes 2 hodiny, takže to byl tenhle ten průzkum, tak tam se teďka portnu. A jsem na... 40, tak dobré. Jsem malinkou upravil, protože jsem portál, že pojde byly ty bloky tady, takže jsem to nechtěl, že jsem tady malinkou upravil a tady máme vesnici. A jsem na... těchto souřadnicích, čili by se dalo říct nějakých 2000 bloků od domova. To je... No, takže... A... Chudák, on nemůže ven, pojď. Pojď ven. Chlapče, už jsem tě osvobodil, pojď. Tak a tady nějaký oslové, konělé, tam vzadu je poušť. A tady je kovárna. Já jsem sám ještě nebyl pojat, takže pro mě to bude taky premiéra, to tu bude. Je tu prase. A nic moc. A to, že ho zoberu. A nechám mu tady za to semínka. A mu to je výhodný obchod, ne? Za železo semínko. Je tady další. A tady další, další. A proč to sbírám? Tak já bych se chtěl postavit. Já počkejte, já jsem půjde na kostel, jak to tady celkově vypadá. Tak já jsem si udělal nedrip, dal jsem se po vesnici a to bylo všechno, ale už je venku. Chlapec. Už je venku. Plně, tak já to teď zase zatarasím, ať se nemůže zpátky. Ať se nezapadne někdo další. Tak. A tak, už se vám dostanu, tak tady. Hop. Tak já zatím říká, co prodává kostelník za 39. Rotten Flashu Emerald a za 10 zlata Emerald. Spíš ty Rotten Flashe. Že jich musel nějaký přenesu z mob trapky. Jo. A že si to postavím tamhle. Vedle někde těch dýňů, to není moc velký baráček. Jo. Vede, tak to tady mám takový krásný, tak to bude pěkný, pěkný. Jo. A co postavím tamhle těch míst, tak by tady mohl... Původně jsem myslel, že bych se zakopal, tamhle to je jezírko, a stejně já tam nemám hlínu, takže... Tenkrát jsme šli tamhle přes tu poušť, myslím, že tam je nějak kolem těch kopců a tý jeskyně, co tam je vidět, že jsme šli, nevím, už to moc nepamatuju. No, a tady... Tam bych to chtěl postavit, tady takhle v těchto těch místech. Tak jo, jdeme na to. Hop. Čus chlape. Tak to taky zářit. Já tady potom musím upravit ten terén, tenkrát se tady to je všechno hrbolatý, křivý. Tady potom ještě budu muset za kamerou pořádně upravit. No. Tak jo. Víně. Víně přesunu. Tak. A tak. Víně tady nechám, ale přesunu je. Trošku. Tak jo. A... Už dlouho nebyl timelapse, čili já bych klidně udělal timelapse, tak jo. Asi udělám timelapse, tak jo, čili já teďka řeknu timelapse, užijte si hudbu, užijte si timelapse a zkusím toho co nejvíc postavit a nevím jak ten timelapse bude dlouhej, nevím jakou tam dám hudbu, ale to se ještě uvidí, tak jo.
Čili po timelapsu se uslyšíme taky, čili za momentík jsem tady.
Tak jo, či já doufám, že se vám timelapse líbil, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád s vaším rozhodnutím přečtu, aktuálně ten timelapse má něco kolem 26 minut, čiže já jsem se rozhodl, že to teda pro dnešek asi ukončím a děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše rozhodnutí přečtu, já si za kamerou ještě sem přinesu nějaký matroš na podlahu a možná ještě nějaký cobblestone, myslím si, že tak po případní dodělal schody, když by mě tohle to množství nestačilo, kolik jich teďka mám. 2, 4, 6, před 7 staků, takže uvidím, jestli mě to bude stačit a myslím, že se tady byla celkem dobře, možná se některý z vás říkají, proč tam jsou akorát těch sloupcích ty cobblestony, to uvidíte a nebojte, mám s tím vlastní plány a myslím, že to potom bude vypadat celkem dobře s těma cobblestonama tam, tak jo. Čili já se s váma tam pravděpodobně kloučím, děkuji vám za shlídnutí a zase někdy u dalšího dílu s číslem 167. Ahoj!